Hledáte rodinný dům s malou zahradou? Dům, který si chcete zrekonstruovat k obrazu svému? Velký dům za málo peněz? Tak tady ho máte, ve Výchově nad Jizerou. Do domu se vchází buď zadním vchodem s verandou, nebo předním vchodem také s verandou a vstupní chodbou se schodištěm. V přízemí kuchyň s jídelnou, ložnice, obývací pokoj, koupelna, sklad tuhých paliv a suchý záchod. V patře další dvě místnosti.